Ještě než pozvu kazatele, tak bych přečetl 21. kapitolu apoštola Jana od 1. verše do 22. Je to další kapitola, ale moc krásná. Potom se Ježíš opět zjevil učedníkům u Tiberiadského moře. Zjevil se takto. Šimon Petr, Tomáš, zvaný Didymos, Natanael, z Kány Galilejské, synové Zebedeovi a další dva z jeho učedníků byli spolu. Šimon Petr jim řekl, jdu lovit ryby. Řekli mu, i my půjdeme s tebou. Vyšli a vstoupili do lodi. Ale oné noci neulovili nic. Když nastalo jitro, postavil se Ježíš na pobřeží, ale učedníci nevěděli, že je to on. Ježíš jim řekl, děti, máte něco k jídlu? Odpověděli mu ne. A on jim řekl, hoďte síť na pravou stranu lodí a naleznete. Hodili tedy a už nemohli utáhnout pro spoustu ryb. Tu onen učedník, kterého Ježíš miloval, řekl Petrovi, to je pán. Když Šimon Petr uslyšel, že je to pán, převázal si plášť, nebo byl nahý, vrhl se do moře. Ostatní učedníci přijeli na lodi, neboť nebyli od země daleko, jen asi 200 loktů, a vlekli síť plnou ryb. Když stoupili na zem, uviděli žhavé uhlí a na něm položenou rybu a chléb. Ježíš jim řekl, přineste něco z těch ryb, které jste právě chytili. Šimon Petr vystoupil a vytáhl na zem síť plnou velkých ryb. Bylo jich 153. I když jich bylo tak mnoho, síť se neroztrhla. Ježíš jim řekl, pojďte posnídat. Nikdo z učedníků se ho neodvážil zeptat, kdo jsi. Věděli, že je to pán. Ježíš přistoupil, vzal chléb a dával jim, podobně i rybu. To se již potřetí Ježíš zjevil svým učedníkům po svém zmrtvých stání. Když posnídali, řekl Ježíš Šimonu Petrovi, Šimone Janův, miluješ mě víc než ty to? Odpověděl mu, ano pane, ty víš, že tě mám rád. Řekl mu, pan, pas mé beránky. Řekl mu opět podruhé, Šimone Janův, miluješ mne? Odpověděl mu, ano pane, ty víš, že tě mám rád. Řekl mu, pas mé ovce. Řekl mu potřetí, Šimone Janův, máš mě rád? Petr se zarmoutil, že mu potřetí řekl, máš mě rád? A odpověděl mu, pane, ty víš všechno, ty víš, že tě mám rád. Ježíš mu řekl, pas mé ovce. Amen, amen, pravím tobě, když jsi byl mladší, sám ses opásával a chodil si, kam si chtěl, ale až zestárneš, stáhneš své ruce a jiný tě opáše a povede, kam nechceš. Toto řekl, aby mu naznačil, jakou smrtí oslaví Boha. Po těchto slovech mu řekl, následuj mne. Petr se obrátil a uviděl, jak za ním jde učedník, kterého Ježíš miloval, a který se také při večeři naklonil k jeho prsům a řekl, pane, kdo je ten, který tě zrazuje? Když jej Petr uviděl, řekl Ježíšovi, pane, co bude s tímto? Ježíš mu řekl, jestliže chci, aby tu zůstal, dokud nepřijdu, co je ti potom? Ty mne následuj. Amen. A já už pozvu Jirku Bukovského, aby se podělil s námi se svým kázáním. Pokoj vám. Jakub mě pozval, abych mluvil o nějaké své srdeční záležitosti a o tématu se nemusel přemýšlet dlouho. Už když mi telefonoval, tak jsem věděl, že budu mluvit o milosti. Protože milost je téma, který se mě hluboce dotýká, který myslím stojí v podstatě křesťanství a téma, který nějakým způsobem změnilo a mění můj život. Trochu jsem přemýšlel, z jakého textu budu mluvit, ale nakonec jsem se rozhodl, že použiju právě tuhletu kapitolu, která patří mezi moje nejoblíbenější vůbec v Bibli, a chtěl bych společně s váma mluvit právě o milosti. A když dovolí, tak se ještě kratoučce pomodlím, aby sám Bůh a nejenom já mluvil k vašim srdcím. Nebeský Otče, já ti děkuju za tu možnost tady být. Děkuju, že můžeme společně otvírat tvoje slovo a přemýšlet o něm. A chci tě poprosit, aby ty sám si mluvil. Aby si s námi jednal tak, jak potřebujeme. Aby to nebyla lidská slova, lidská moudrost, ale tvoje slovo a tvoje moudrost, která nás promění, posune dál, abychom byli víc a víc podobní tvému synu, Pánu Ježíši. Amen. Na Bohu mě fascinuje jedna věc. A to, že má s náma obrovskou trpělivost. Že to s náma nevzdá a že se pořád snaží nás dovíst někam dál. Apoštol Jan, který napsal i tohleto evangelium, tak v listě píše: teďka jsme boží děti. Ale ještě se neukázalo, co budeme. Ale víme, že až se zjeví, až znovu přijde Ježíš, že mu budeme podobní. Teď jsme děti, které potřebují růst, ale jednou budeme podobní Pánu Ježíši. A Janovo evangelium je zvláštní mezi ostatními evangelii, mimo jiné i tím, že od začátku víme, kde je Ježíš. Ale ti, kteří se v tom příběhu mění, jsou učedníci. Dozvídáme se o nich možná mnohem víc než z ostatních evangelií a příběhem učedníků to evangelium začíná i končí. To, co jsme slyšeli, je poslední kapitola Janova evangelia. A je to znova o učednících a o také poslední lekci, kterou Ježíš dává. Čteme tam, že potom se Ježíš zjevil svým učedníkům u jezera Tiberiadského. Stalo se to takto. Byli spolu Šimon Petr, Tomáš, jinak Didymos, Natanael z Kány Galilejské, synové Zebedovi a ještě dva z jeho učedníků. Šimon Petr jim řekl: jdu lovit ryby. Řekli mu: i my půjdeme s tebou. Vyšli a vstoupili do lodi, ale oné noci neulovili nic. Jsme zpátky na břehu Gadejského jezera, kde to všechno začalo. Tam Petr měl svůj dům, měl svoji loď, měl svoji živnost. Tam se poprvé setkal s Ježíšem. A teďka je tam znova po 3 letech, kdy s Ježíšem prožil spoustu věcí. Kdy viděl spoustu zázraků, kdy slyšel spoustu moudrých slov od Ježíše, kdy se naučil nějakým způsobem znát sám sebe a kdy taky zásadním způsobem selhal. Jsou znova na břehu Gadejského moře a dělají to, co dělali předtím. Předpokládám, že po těch všech událostech, které proběhly, byl plný vzpomínek. Tady jsme se setkali s Ježíšem, tady jsme lovili ryby, tady nás vyučoval, tady jsme viděli jeho zázraky. A možná si bychom vzpomněli na jednu lekci, kterou Ježíš právě na tomto místě, na břehu Gadejského jezera, u města Kafarnau, což bylo Petrovo město, dál. Petr, a nejen on, měl jeden velký problém. Problém, s kterým se Ježíš zabýval celou tu dobu a s kterým jedná i tady na konci Janova evangelia. Petr si myslel, že někdo je a že něco dokáže. A tehdy se hádali, kdo z nich je největší. Čteme o tom u Matouše v 18. kapitole, v prvních 5 verších. A tehdy Ježíš, když viděl, že za ním přišli s touto otázkou, kdo je největší v Božím království, Ježíš se rozhlédl kolem, zavolal dítě, ono přiběhlo, přicupitalo, Ježíš tam postavil a říká učedníkům: obraťte se. Jestli nebudete jako děti, nevejdete do Božího království. Kdo se pokoří a bude jako tohleto dítě, ten bude největší v Božím království. Ti učedníci opustili všechno pro Ježíše. Měli naději, že s ním teďka prochází těžkými věcmi, aby jednou spolu s ním královali. Ježíš je poslal, oni činil velký zázraky. Ježíš je vyučoval a měli toho nejlepšího učitele, jakýho mohli mít. Něco dokázali a velké věci byly před nima. Měli nějaké zásluhy. Petr říká: všechno jsme opustili, tak co budeme mít? A Ježíš jim opravdu zaslibuje, že jednou budou mít hodně, až se znovu vrátí a přijde Boží království. Ale tady jim říká: takhle nepřemýšlejte. A volá to dítě, který nic neví, nic nedokázalo, nechápe ani, o co jde, a říká: takhle o sobě máte smýšlet. Pokořte se, ponižte se a buďte jako tohle dítě. Bez ambicí, bez zásluh, bez jakýkoliv oprávněného nároku na to, že jste někdo. A jenom takhle můžete vejít do Božího království. Protože Boží království je z milosti, ne ze zásluh. Petr to asi odkejval a šel se dál. Vidíme, že tímhle způsobem o sobě přemýšlel dál. O tom, kdo je největší, se hádal ještě v Getsemane. A tam Petr řekl další věc, která ho potom asi hodně mrzela. Čteme o tom znova u Jana i u všech ostatních evangelistů. O tom, že Petr sliboval, že od Ježíše nikdy neodpadne. Šimon Petr mu řekl, Jan 13:36, Pane, kam odcházíš? Ježíš odpověděl, kam já jdu, tam mne nyní následovat nemůžeš. Budeš mě však následovat později. Šimon Petr mu řekl, Pane, proč tě nemohu nyní následovat? Svůj život za tebe položím. Ježíš odpověděl, svůj život za mě položíš? Amen, amen, pravím tobě, než kohout zakovrhá, třikrát mě zapřeš. Petr si věřil. A v tom jeho prohlášení, který myslel si upřímně, mi hodně zaznívá, proč já tě nemůžu následovat. Copak já nedokážu to, co dokážeš ty? Copak já nemůžu jít tam, kam jdeš ty? Já jsem přece všechno opustil, abych šel za tebou. Já jsem s tebou všechno přestál, tak proč bych to nepřestál? Já už jsem se rozhodl. Já už to dokážu. A tohle bylo něco, s tím se Ježíš musel vypořádat. Něco, co byl obrovský problém, který Petr měl, který Bůh v něm chtěl nějak vyřešit a byl připravený pro opravdovou službu Bohu. A Petr dostal těžkou lekci, protože selhal. Ty jeho ambice, ta jeho víra v sebe samýho se zhroutila, když třikrát zapřel přesně tak, jak Ježíš říkal. A nejen to, v ten samý večer se zhroutily jeho představy o tom, co Ježíš dokáže, jak s ním bude vládnout. Neměl víru v to, že Ježíš vstane z mrtvých, všechny naděje, všechno, pro co žil ty 3 roky, se zhroutilo. A zhroutila se i ta důvěra, kterou měl sám sebe. Viděl, že úplně selhal. A to bylo to, kam ho Ježíš chtěl dostat. A myslím si, že tohle je něco, co potřebuje poznat i každý z nás. Zjistit, že opravdu sami ze sebe nemůžeme nic. Že opravdu závisíme na Boží milosti. Je to asi 5 let, co jsem studoval v Londýně. A byl to takový vrchol mých studijních výsledků. A pamatuju si, že jsem se tam jeden večer, asi druhý měsíc toho mého pobytu, byl jsem tam rok, že jsem se tam modlil, protože jsem cítil, že nějakým způsobem jsem to já, kdo Ježíše následuje. Že jsem to já, který říká, co chci pro ně udělat. Že jsem to já, který má ty vize a plány do budoucna. Že mu sice chci sloužit, ale zároveň jako bych cítil, že mu dávám ty hranice. A že jako bych si vybíral, co vlastně bych od něj chtěl. A prosil jsem Boha, aby to ve mně nějak rozbil. A myslím si, že to byla jedna z těch nebezpečných modliteb, kterou Bůh tenkrát vzal vážně. Trvalo to asi 2 týdny a objevil se nějaká srdeční arytmie, mě to položilo, omdlel jsem. A tím, že jsem byl sám v cizí zemi, neměl jsem doktora, protože jsem se nemohl zaregistrovat, že se mi chybělo nějaké dokumenty, tak jsem z toho byl poměrně nervózní a těžko jsem to nesl. A o něco později se stalo podruhý a já jsem to psychicky nezvládl. Byl jsem na tom tak, že jsem po prvé životě měl noc, kdy jsem nespal. Kdy jsem opravdu nezamhořil oči, byl jsem v takovém stresu, že se nebyl schopný ani dojít na letiště. Byl to zvláštní stav, kdy jsem věděl, že Bůh je se mnou a zároveň jsem cítil, že jsem úplně na dně, úplně bezmocný. Já, který jsem měl vždycky lepší studijní výsledky než ostatní. Já, který jsem vždycky se staral o druhý, protože jsem byl silnější. Já, který jsem vždycky vydržel víc, jsem najednou ležel na zemi a nezvládal jsem ani sám sebe. Byla to dobrá lekce, protože jsem si vědom, že jsem opravdu slabý. Bůh se o mě postaral, když to trvalo ještě možná 3 měsíce, než jsem se z toho pořádně zvednul. Ale z boží milosti jsem ty studia dokončil jsem je dobře. Ale odnesl jsem si z toho to, že vím, že opravdu jsem slabý. Že stačí velmi málo a nemůžu nic. Možná vydržím víc než někdo jiný, ale každý má svůj limit. Každý má svůj Everest. A díky Bohu za to, že jsem to mohl poznat. Myslím, že ta Petrova lekce byla ještě o něco silnější. Ale v principu to nebylo moc jiný. A tady ho vidíme na břehu Gadejského jezera. Vrátil se zpátky do Kafarnau, kde žil předtím. A říká ostatním, jdem lovit ryby. To, co vždycky dělal, to, co mu šlo, to, co uměl, je zpátky toho starého života. A dál tam čteme, že celou noc lovili a nic nechytli. To jediné, co si myslel, že umí, mu nešlo. Totální nula. K velkému selhání jako učedník selhali jako rybář. Celou noc dřel a nic. Ani ryba. A najednou na břehu stojí člověk, mává tam na ně, když se s lodí ráno vrací ke břehu a říká jim, děti, máte něco k jídlu? Nevím o tom, že by bylo jiné místo, kde by Ježíš osloval učedníky děti. Je v tom něco krásného, něco otcovského, něco milého a zároveň něco velmi pokořujícího. Kdo ví, jestli si Petr nevzpomněl i na to dítě, který mu Ježíš poslal před oči a říkal, jako to dítě, které nic nedokázalo, tak na sebe koukej. Jsi závislý na mojí milosti. A Ježíš zná odpověď, ale chce, aby to řekli a zní tam stručný ne. Učedníci to nechtějí rozvádět. Dřeli celou noc a musí říct ne, nemáme. A myslím si, že pro nás je moc důležité, aby jsme viděli, že opravdu Ježíši nemáme co nabídnout. Pokud si myslíme, že jsme někdo, že Bůh musí být šťastný, že má zrovna nás, tak si koledeme o průšvih. Bůh nás má moc rád a je moc rád, že nás má, ale všechno, co máme od něj. Ježíš těm učeníkům říká, tak hoďte tu síť na tu druhou stranu, oni to udělají, vyloví spoustu ryb, táhnou je ke břehu a připravují jídlo. Když se tam podívají, tak tam čteme, že Ježíš měl na ohni rybu a chleba. Ježíš nepotřeboval, aby mu dali najíst. On měl svoje snídaní, měl připravenou. Když Ježíš po nás chce, tak to není proto, že by to bez nás nemohl dostat. Že by se to nedokázal zařídit bez nás. On nás nepotřebuje. A co je zvláštní, ty učeníci tam berou ty ryby, přináší je tam a vidí, že jestli mu něco mají co nabídnout, tak je to to, co jim zařídil on. A apoštol Petr, a to je jeden z mých oblíbených veršů v Bibli, říká v 1. Korinským ve 4. kapitole, 7. verši, co z toho, co máš, si nedostal? A pokud si to dostal, proč se chlubíš, jako bys to nedostal? Kdo ti dává vyniknout? Máme-li pocit, že jsme chytřejší než někdo jiný, kdo nám dal ty schopnosti? Jsme-li slušní lidi, kdo nám dal dobrý rodiče a dobrý podmínky? Sílu k dobrým rozhodnutím a dobrý přátelé? Bez něho opravdu nemáme nic. A to, co máme, je jeho milost, kterou jsme dostali. A Ježíš je rád, když to, co nám dal, můžeme nabídnout zpátky. Čteme tam, že nikdo z učedníků se ho neodvážil zeptat, protože všichni věděli, že je to Pán. Představuji si, že tam seděli potichu a hlavu se jim honila spousta vzpomínek. Co všechno s ním prožili? Co se stalo v těch posledních dnech v Jeruzalémě? Jak selhali? A co si o tom teďka myslí Ježíš? Co jim řekne? Bude jim vyčítat? Vezme je zpátky? Bude to jeho povolání pro ně dál platit? Nebo si najde někoho jiného? Vyčiní jim? A o co víc takhle musel přemýšlet Petr, který víc než ti ostatní si věřil a víc než ti ostatní selhal. A teprve po snídani se Ježíš obrací na Petra, aby mu něco řekl. Po té tiché snídani, chvíli napětí, Ježíš se podívá na Petra a říká: Šimone, synu Janův, pomalu, starým jménem i s příjmením. Všichni kolem poslouchají, Petr čeká, co přijde dál. Je to seriózní otázka. A Ježíš se ptá: miluješ mě? Nevím, jakou otázku Petr čekal. Každopádně tahleta musela být velmi zvláštní. Hluboká, bolestivá, osobní. A zároveň zněla naděje, protože bylo vidět, že Ježíš s ní počítá. A každý z nás, pokud jsme trochu Boha poznali, pokud jsme trochu poznali Bibli, tak víme, že Bůh má na nás jednu jedinou otázku. Protože v ní jsou všechny boží požadavky na nás. Miluješ mě? Říká Bůh. Miluješ mě? Bůh se neptá na naši minulost, co jsme udělali dobře nebo špatně. Nezkoumá počet našich hříchů ani velikost našich zásluh. Ale ptá se: miluješ mě? Pokud jsme tohleto ještě nepochopili, tak nechápeme, o čem je křesťanství, a nechápeme, jaký je Bůh. Bůh na nás má jednu otázku a ta zní: miluješ mě? Proč Bohu sloužíme? Protože se to má? Nebo protože ho milujeme? Protože se bojíme, že bychom přišli o spasení? Nebo protože ho milujeme? Stalo se mi, že jsem potkal pár křesťanů, který jsem měl pocit, že víc než na to, že budou jednou s Ježíšem, spíš než že by se na to těšili, tak chtějí spásu, protože se bojí pekla. To by bylo velká chyba, protože ta boží otázka zní: miluješ mě? Ne bojíš se mých trestů, bojíš se pekla, nebo chceš požehnání, ale miluješ mě? A pozná se to právě ve chvíli, kdy nám najednou něco z toho, co jsme chtěli, na čem nám opravdu záleží, začne chybět. Když nám Bůh nežehná, řekneme: nevadí, on mě miluje, já miluji jeho. A jsem mu zavázaný. A nemáme pocit, že nám Bůh něco dluží. My dlužíme Bohu. A Ježíš na tuhletu otázku dostal od Petra odpověď, která zní: ano. A pak říká: pas mé beránky. Ježíš se ptá: miluješ mě? A potom ti dává službu. A bylo by to velmi špatně, pokud by se nám v životě stalo, že ta služba stojí před odpovědí na tuhle otázku. Bůh chce tvoji lásku, ne tvoji službu. Bůh chce tvoji lásku, ne tvoje dobré skutky. A pokud se nám stane, že sloužíme Bohu z povinnosti, že mu sloužíme, protože se to má, pokud se stane, že nás trápí, že někdo je lepší a úspěšnější než my, tak si klademe jinou otázku, než kterou na nás Ježíš. On se ptá, miluješ mě? Ne, jak jsi úspěšnej, ne, jak se ti daří, ne, jak dobře to děláš, ale miluješ mě? Jedna z velkých lekcí mého života byla ta, když jsem se v době, kdy jsem dělal velmi mnoho věcí a velmi se mi dařilo, kdy jsem byl příkladem pro mnoho dalších, kdy jsem byl 6x týdně na nějaký církevní akci, vedl jsem skupinku na škole mládež, postil jsem se každý týden, modlil se hodinu denně, dostal do krize, kdy jsem si říkal, jsem ještě křesťanem, když pořád nedosahuji té dokonalosti, kterou bych měl. Tenkrát jsem si vzal volno, abych se šel nějak větr, abych se modlil. Chodil jsem kolem rybníka a říkal, Bože, co mám dělat? A nějak jsem pochopil, že když se člověk cítí nedokonalý hříšní, že se má Bohu vydat. A tak jsem to znova udělal, protože jsem to udělal už dávno předtím. A tehdy mi nějak se rozsvítilo, já jsem pochopil, že já nemusím vůbec nic. Protože Bůh chce mě, ne moji službu. Boha zajímám já a ne moje skutky. Boha zajímám já a ne moje hříchy. Ježíšova oběť je dostatečná, aby smazala všechny tvoje hříchy. Ty, který jsi udělal, i ty, který ještě uděláš. Už bylo zaplaceno. Ale byly smazány všechny tvoje zásluhy. Apoštol Pavel říká v listu Filipským ve 3. kapitole, že ty všechny své zásluhy, všechno to, čím je dobré, že to považuje za hnůj. Řečeno česky, je to na hovno. Protože před Bohem nemáme ani hříchy, ani zásluhy. Není dlužný úpis, na který bys to psalo a kde bys to sčítalo. Není. Pokud my to sčítáme, učítáme, děláme to špatně, protože Boha zajímá jedna jediná věc. Miluješ mě? Pokud jsme ale pozorně četli ten příběh, tak ta Ježíšova otázka, kterou Petrovi klade, zní trošičku jinak. Říká, Šimone, synu Janův, miluješ mě více než tito? Ježíš byl mistr příběhu, který se nikdy nenechal nachytat na slovo a naopak nachytal ostatní. A Petr musel slyšet ten kousíček ironie v téhletý větě, přestože v ní byla láska. Vždycky chtěl být lepší než ty druhý. A teď se Ježíš ptá, miluješ mě víc než tito? A přesto se Petr zadívá na Ježíše a pevně s pokorou říká, ano, ty víš, že tě mám rád. Je v tom pokora zároveň přesvědčení. A já si myslím, že to souvisí s tím, že Petr pochopil a uviděl, že potřebuje jeho milost. Možná si vzpomněl, jak v domě jednoho Šimona, farizeje, byla žena hříšnice. A jak Ježíš na konci právě příběh o dvou dlužnicích a říkal, komu se málo odpouští, málo miluje. A tady stojí Petr, který ví, že mu Ježíš má co odpouštět. Už ví, že není ten borec, že selhal totálně. Ví, že může dál jen z boží milosti, jenom protože Ježíš znova přijal, protože s ním dál počítá. A tak říká, ano, pane, můj pane, ty víš, že tě mám rád. A Ježíš se ho ptá třikrát, což nebylo příjemné. Ale myslím, že právě proto si to Petr mohl dobře zapamatovat i prožít. Muselo to být hodně silný pro něj i pro ty kolem. Když apoštol Jan na konci života si pamatuje přesně, kolik ryb vylovili. Musel si pamatovat detaily tohle setkání. Že to bylo setkání, kde Ježíš dal jednu velikou poslední lekci. Kdy Ježíš dokončil to vyučování a tu práci, kterou si s nima dával po ty 3 roky. Jakoby to nejdůležitější, co potřeboval naučit, bylo: beze mě nemůžete činit nic. Bez mojí milosti nejste nic. A Petr to tady už nějak chápe. A tak mu Ježíš říká v 18. verši: Amen, amen, pravím tobě. Když jsi byl mladší, sám se přepásával a chodil si, kam si chtěl. Ale až zestárneš, stáhneš ruce a jiný tě přepáše a povede, kam nechceš. To řekl, aby mu naznačil, jakou smrtí oslaví Boha. A po těch slovech dodal: následuj mě. Ježíš mu tady říká: Petře, počítám s tebou. Na tom místě, kde ho poprvé povolal a řekl mu: následuj mě, stojí znova a Ježíš mu říká to samý: následuj mě. Ale taky mu říká a zaslibuje: seš teďka už někdo jiný. Teď už neselžeš. Teď už nezapřeš, až budeš stát tváří tvář smrti. Teď už nejsi ten mladíček, ten kluk, co si chtěl dělat věci podle sebe, který měl ty svoje ambice, plány, cíle, tu hodnotu, kterou si chtěl zachovat a vybudovat sám. Teď už seš ten, kdo je mi opravdu vydaný, kdo je mi opravdu zavázaný, ten, který miluje mě víc než sám sebe. A pak mu říká: následuj mě. A Petr začíná znova. Vyráží za Ježíšem jako jeho učedník a jako učedník, který rozumí, co to znamená. Ale stejně tam čteme, že se ohlídne a uvidí Jana. Jana, s kterým mluvil ryby ještě předtím, než poznal Ježíše. Jana, s kterým byli mezi prvními učedníky. Jana, který byl často při něm. Jana, který mu řekl při poslední večeři, aby se naklonil k Ježíšovi, a hlavu mu vrtá: Pane, co máš pro něj připravenýho? A tak se ptá: dobře, Pane, už vím, jak to bude se mnou, ale co bude s tímhletím? A Ježíš mu říká: co je ti potom? Ty mě následuj. A pokud opravdu rozumíme Ježíšově otázce, kterou kladl Petrovi: miluješ mě, tak naším cílem je Ježíš. Nepotřebujeme se srovnávat s těma, kteří jsou kolem. Nepotřebujeme si dokázat, že jsme lepší, nebo se trápit, že jsme horší. Protože ta otázka zní: miluju Pána, chci žít pro něj. Ne kolik jsem to dokázal nebo dokážu, ale miluju ho. A někdy by se moc rádi viděl, jestli ten druhý vedle dělá dobře. Jestli to dělá líp nebo hůř. Jestli má pro něj plán takový plán jako pro nás, jestli mu platí v životě stejný princip jako nám. A jí říká: nech to na mě. Ale ty mě následuj. A tak Petr vyráží a jde za Ježíšem. Ne jako ten kluk, uberťák, co si dělá věci po svým, ale jako muž, který ví, že je slabý, že je odkázaný na něj, ale že s ním projde všecko. Amen. Ztrácí sílu běžet před. Právě tehdy ti chci říct, mé srdce patří tobě. Mé srdce patří tobě. Mé srdce patří tobě, mé srdce patří tobě. Teď někdy ztrácí se s přítomnosti tvé. Teď někdy temnota chce ukrát srdce mé. Právě tehdy ti chci říct, mé srdce patří tobě, mé srdce patří tobě, mé srdce patří tobě. Mé srdce patří tobě. Mám tě rád, mám tě tolik rád, že svůj ti dávám. Jen ty jsi spása, před tebou pokledám. Mám tě rád, svůj ti dávám, znovu dávám, jen ty jsi spása má, tebou poklekám, poklekám, poklekám. Mé srdce patří tobě, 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 patří tobě, mé srdce patří tobě, Ježíši. Mé srdce patří tobě, mé srdce patří tobě. Teď někdy ztrácí se z přítomnosti tvé. Teď někdy temnota krát srdce mé. Právě tehdy ti chci říct, mé srdce patří tobě, mé srdce patří tobě.